Tak čau, tady Tarik, Michal a Dominik. Čau, čau. A vítáme vás u dalšího dílu tady z naší série Large Biomes. A co dnešní díle budeme dělat, tak chceš to říct? Budeme dělat tunel neboli cestu k Nether portálu Jo, a jo. ukážem vám novinky, které Goro udělal za kamerou. Jo, jo, ale Říkám původně... Goro, protože já se nezúčastnil moc. Ale původně to nemělo být za kamerou, původně jsem si točil video, chtěl jsem dát jako timelapse. A bohužel se video Bezvadě. pok... Bohužel blikla elektřina, takže když se to chystalo ukončit, tak prostě udělal se pš, počítač se vypnul a viděl se tím pádem pokazil, nešlo vůbec přehrát. Tak jo, no, čili já si pouštím stopky, dneska máme sobotu, 10. listopadu, teďka je 9 hodin dopoledne. Je to mimochodem asi 5 hodin, co jsem dokončil svůj fuzoká 12 hodinový livestream, který měl nakonec jenom 7. Tak a tady vidíte, že jsem tady dělal teda toho 6. listopadu a že jsem to dělal výpalovnu konečně a design potion místnosti, ale si to budeme ukázat. Takže půjdeme k té výpalovně. Či to je tady. A tady, tady vidíte prostě klasický design jako nekonečný série, tady vidíte, že se dokonce něco peče, takže už je něco vypečeného. A tady ještě nějaký zbytek uhlí, který máme, čili tady to lidi jsou jediný uhlí, máme nějakých, nevím, asi 8 staků, 9. Jo, tady už máme nějaký železo, takže jo. Super. Tady je teda ta potion místnost. Tady akorát ještě udělá Goro Potion No. bar, bych řekl, nebo jak to říct. Tak jo. Čili takhle vidíte, jak ten designovaný, je to v podstatě tak, jak jsem říkal, že to znamená knihovny, nad tím netherrack a kolem toho jako osvětlení lávu. Bohužel tady ta láva nevyšla, že tady jsem dal takhle kloustou. Jo, tak já si půjdu asi podkouknout. No, nejdřív si půjdu pro hlínu, protože jdu udělat jednu věc. Hele, ty jestli bys dodělal ten bar teda. Jo. Já si to Mám zatím pro... dropy, takže já si vezmu jednu tyčku. A hele, tady můžu připravovat jídlo. Ještě tady je maso. Hele, tu cedulku můžu zrušit, když už jsme to ukázali, nebo ji tu nechám? Jo, to vlastně můžeš zrušit. Klidně. OK. Čili tohle to bude potřeba, potom co si vezmu nějaký dřevo asi. Super, už není bouřka. By nebyla bouřka, no pošlo. A teda pršení. Tyva, tady je ovci, jak jsme se odstěhovali, koukám, že ovce nás nahradili. Ty vole, Goro, tady je ovci. Tak myslím, že o vlnu nouzi nebudeme mít. Já jsem říkal, po nějak se to kraftí, jak on se to, já takhle se to kraftí. To je šikovný, jedna tatička a tři šutry, to není drahý. No to není moc drahý, cobblestone, no a tenhle jeden blazer. No. Tak tady jsem ještě našel jedno maso, teď se může dát do výpalovny. Tahle ta výpalovna má výhodu jedné věci. Můžeš tam no. dát cokoliv a nemusíš se starat, že se to tam nestakne. To viděl, já jsem dal šutry, Dominik tam dal železo, teď jsem tam dal maso. No, já tam dal ještě taky nějaký železo. Aha. Počkej, tady jsou tři. Ty už máš tam nějaký design, jak by to mohlo vypadat? Jo, teďka dělám zakrytí toho. Jo. Akorát musím vymyslet, z jaký místnosti to bude povede. Já si to ještě projedu, no, to vypadá dobře. Symetricky. Budeme mít to až tak dva, jo? Ať to vypadá symetricky. Jo. Tak udělám dva. Ty vařící blbosti. Mhm. Ještě tady takhle tři šutry. To. Tak jo, ty to točíš normálně? Jo. Dobře. Neboj, nemůže se teďka stát, že bych netočil. Tak jo. No, nevím jako co tady víc vymysle k tomu. Kouknu jak to vypadá, to zakrytí. No, ještě to trošku s... To se pak, kde je Dominik, kde vůbec jsi? Ještě tady řeším kopec. Počkej. Hele, tady je nějaká jeskyně, to je možná teoreticky z té jeskyně. Počkej, Goro, ukáž? Goro, v jaký jsi teď místo? Aha, já jsem nahoře. Ty jsi nade mnou. No tady ta jeskyně, to byl plán, předpokládám, že portál je tady, ne? Jo. Tady, jak já to tady takhle trošku označím, ať víme. Jo. Jo, tady to byl původně plán, že tady z té jeskyně by se prostě udělal tunel, tady by se udělal buď to
podvodní nebo most přes tu vodu a to prostě vedlo k tomu. To byl plán? Já si udělám podvodní, ale potřebuji vidět, kam tu to vede. Do jaký místnosti. A myslíš, že to je na to dost hluboký? Nevím. No, já tady udělám podhloubku, víš? A tady to ještě zakryju. Okej. Okay. To ještě tak donesi nějakou hlínu, nebo máš? No, jestli bys mi přines. Okej, okay, tak až... No. Tohle bude možná... Počkej, kde pak seš? Já nevidím tvůj nick, to je napad. No počkej, jak to je? Víš, já jsem vám něco marknul, jak ono to tady je. Počkej, jsi čím jak kopeš? Aha, ty jsi tady. Kámo, moc se nekopej, prokopej si totiž do lávice u schodiště. Aha. Ty se prokopeš do prostředka schodiště, skoro na začátek. Aha. Ty jsi asi tak totiž tři bloky pod úrovní vašeho baráku v začátku. Jak máme okna. Takže to bych chtělo. A teďka musíš vidět můj nick, takže. A teďka stojím v baráku v okna. Musíš vidět teďka můj nick. Goro, mě napadlo, víš jak je dole to, no počkej, já ti to spíš vysvětlím. No, počkej, to si poslechnu. A musím ti to ukázat. Řepej, víš kam bys prokopal, když půjdeš dovnitř? Teď tam jdu. Hej, tady takhle někam, tady no. Někam bys se tady někam bys se prokopal. No, no. No, tak jsme tady, tak co? Tady, asi, no. Nebo na jaký straně jsem, tady ne. Tamhle, tady jakoby. Tady, tak bych potřeboval... Počkej, tady jsi na té straně, portál no, jakoby tam. Takže bych potřeboval, aby si začal tady někde kopat nějaký tunel. A ty, aby si mě tamhle viděl a teoreticky si představil, kde jsem, tak chápeš prosím. Ty bys tady začal. A hnedka začít schodiště nebo chceš je... Počkej, schodiště vlastně nemůžu, já musím dostat nejdřív tady na to schodiště. No. A pak teprve můžu něco začít kopat. Ale pozor na tu lávu. No tak já tady pojedu v jedné úrovni, jako je tady podlaha, takže to se pohaš, tak jsem docela pod tím, takže... Jo, tak já jdu teda tam, já doufám. Jak je ten tunel. No tady to je vlastně oblok níž, takže to znamená, že to je až tady. No, to vlastně tolik nebudu jako nízko. To radši možná až tady. A se potřeba vrknout na jaký úrovni je to schodiště. Jo, ty jsi kde? Teďka. Dole v podzemí. To jsme asi moc daleko. Ale já tě vidím, dáme seš. Jsem pod tebou. A tam mám kopach nebo ne? No tam ne teďka. Já jsem tíž hlavní místnosti. Počkej, jsem potřeba jak je dlouhý to schodiště. Takže to je po x-ku a začíná to na 44. A kolik je tady nahoře? Aha. Jo, už se 65. 65. Já potřebuji do x 65 minimálně. Goro? No? Stůj chvíli. Něco jsem vymyslel. Kopeš dolů, ne? Počkej, na jakým boku no, seš? Ale... Tady. Tady už jsi? No, no dobrý, tak teď se zničí krumpe, až dobrý, já se k tady prokopu. Tak. Tady bych udělal točivý možná schodiště. No, není úplně špatný nápad. A jas, tak vysoké, tak dobrý, jak já tady to zase zahážu. Asi jdu udělat krumpáč nový. Já jsem šel prostě taky tenhle, ten už je červený. Jo. Tu ten projekt bude asi trošku na víc dílů, ale to nevadí. Myslíš? No, asi na ty dva, tři. Zhruba. No nic, já tady to zatím tu rozšířit, jak to uděláme širokou tu chodbu dva? Myslím, že to asi bude stačit, ne? Jo. A teď potřebuju... Jo, ty krumpáče se chtěl dělat. Máme ještě nějaký dřevo, máme super. Přesně si tak prosím tě nějaký ty stonebricky teda, nebo čeho to chceš designovat? Ano, jo, ze stonebricku. No, že bysme jich měli hodně zase říct, nedá. Je pálený šutr, tak můžeš vzít. A můžeš máme... tak dát ty další přepalovat, jestli chceš. Jo, tak teď už toho máme hodně. Nic, raz. No já možná vyrobím... No, tolik. Asi na to budu mít i dostatek tyček. A co chceš vyrobit? Krumpáč, tata, tady. Čtyři krumpáče, dva tvoje, dva moje. Okej.
Tady je máš, na té lampě. Podaž. Jaký lampy? Jo, Jo, udělám tady. jednu věc, co by bylo možná lepší. Jo. A to ty kravťáky dát sem. A já jsem klidně dal vidět, abych třeba jedný doprostřed a pak jedný dozadu. Víš to, když budeme vzadu, tak zase nemusíme běhat dopředu. Moment. A jak potom těch kravťáků dělá víc, tak prostě Co jo? dojezdil a natěžil dřevo a dělal jich víc. Tak, zatím jsou tu dva kraftáky. Tyjo, to logo se mi líbí, no dobrý, zase se nebudem kochat a jdem. A nějak design, teďka jdeme na stěny. Já začnu Počkej, kam tam jdeš? nahoru. Jo, Jo, ty počkej, ze ty zhora. nemáš žádný kámen. No, ty jsou briky nějaký mě dej, prosím tě. Tři staky ti dám, protože jich mám hodně. OK, díky. A tady je Jo, uhlí, to se hodí. to je Kdyby bys tam našel super. nějaký uhlí, tak ber jo, moc ho nemáme teďka díky ty výpalovně. No právě vidím uhlí. Tak už já prostě vem všechno. Aha, počkej, tak něco napadlo. Já to můžu k tobě možná skočit. Uj, jestli mě to nezabije, ne, nezabije, dobrý. No ale málem mě to zabilo, takže pozor. Kolik ti 18 toho. zůstalo? To tě mohlo zůstat tak málo, ne? 2, 4, 6. Ti zůstalo. Jo, jo. To ani nás tak Má, málo. nemám full brnění. Já mám jenom takhle to brnění. Tak. No, věřím, že tady to bude ještě minimálně na příští díl. No, no to bude, no. Stavba Počkej, tohle, takže... je potřebuji helmu. A boty myslím ještě nemáš. Boty nemám, no. Tak, teď už jsem full. Tak já lidi, já nemusím v podstatě potom vylejzat mé, než bude tady to hotový. No, já Vlastně jsem to se bude... šel pro něco, jo, že... Je na tom, jo, je to na tom. Zase mi. A, vidíte tady ta láva. Tak to se mi štěstí teda. Oblok a byli bychom tady řiti. No jak já tady vidím, jak tady ta láva prokypuje, že jo? Když včera na tom streamu některý ty hlášky, ty jo, teď se si vzpomněl třeba mašinka to máš. No. Jaký děláme vysoký strop? Asi dva, co? Nebo Jo. máme tři? Hele. A jich dělá dva. Tři. Tři? Nebo dva, no. Tak já nevím. Já to ještě od toho bloku odkopnu. Víte, kousek. Tak ještě kouknu, jestli to není uhlí. Tak teď by mě to nemělo killnout. Ne, dobrý. Mám 32 uhlí. Vidíš. Protože jsem Já si vidíš, vzal forčen. No tak to je dobrý nápad, no. Tak já prostě teďka musíme brát každý uhlí, já se bych to bral tím forčnem, ať ho trošku zase namnožíme. Tak já z čeho podlahu? Bávnada. Co říkáš? Nejsem z čeho podlahu. Asi taky z toho, ne. Z toho briku? Jo. Okej. Akorát tam jak je ten, ta nedr místnost, tak tam mám trochu jiný design. Jo. A ten jdu právě teď Chceš už, teďka jo. ve skladu? Jo. A přece se Potřebuješ prostě zase něco? takový ty magma bloky svítící. Co Jo. máme jako osvětlení? Taky. Takže já bych určitě A měl potom jeden. já je potřebuju taky, takže. Je, Kolik je? to není dobrý, tady je voda. Aha. Kolik je potřebuješ? Nevím, počkej, tak. Nevím, 20? 20. Tak 30. OK. A já budu mít 29. No počkej, já to tady. Počkej, tam dáme jenom torči. No, vlastně tam prostě ten blok. Červený. Dobrý, já to torči už zničil a to tam zadělat zase. Drž? Jo, ona je tu voda, no. A právě proto. A takhle zadělám. A svítí, ne, ten blok. Jo. Dobré. Ještě naproti.
Tak, Dobré. tak to. Víš, já jsem to tady zadělal. Dobré. Kročuji, spod je kreativně hotový. Tady můžu To je udělat dobře. tohleto. Já ti už tak pomoct tím vrškem nahoru. Ale už to zarůstává, tak to je super. Jsem dal trávu? Ne, prostě to zarůstá samo od sebe. Poměrně rychle. Ukážu, venku se blíží noc? Bo den. Co bude? Jo, den bude. Ukáž? Kudy dovnitř? Co? Kudy dovnitř? No to je asi celkem fuk. A tady zničil ty torče, doufám, že se aspoň Tady z sebral. vršku to nebude, ale tady takhle pod tou vodou, tady já to jdu vymyslet teďka. OK, ukáž, jak to tady vypadá ten, že bych já našel, když tak dělá to skladiště. Kde je ta díra? Jaká A, díra? tady. Dobré, už Jo. mám. Tak tady. No. Já bych možná začal tady s Jak tím je ta takhle. voda hluboká? No právě moc ne. No tak to je dobrý. Může to být dobrý takhle, já zapomněl tam musíš do toho dát strop a tak. Já bych to možná trošku prohloubil. Tady zrovna nevýhoda, že tady to dno je docela mělký, dáme třeba, kdybychom byli dál, tak je to hlubší. Hele, už to tady proto provrtávám. Dobře, ale zase se dostaneš na vodu, říkám, tady to není zase tak hluboký. Já nevím, v jaký úrovni je dno, počkej, já se tím řeknu, kde je dno. Teď F3. už jsi, já jsem pod vodou, ne, teďka. No je 61. Já jsem teďka na dně. A ty jsi ještě pode mnou, takže jsi teďka jako i pod dnem. Je to dobrý, ale já teď potřebuji zase vědět. Hele, šel bys do té místnosti, kde je portál, abych věděl, kde je. OK. Tam udělej nějaký vrt, já to potom zadělám. Dobré, jsem tam. Jo, výborně. No tady bych ještě možná mohl jenom lehce stoupat. No tak písek, to cítím vodu. No, no přesně, tak to říkám. Na ti to bylo. Tak aspoň víš, kde je voda, no. Tady. On bych pomalečku šel nahoru. Jseš, tady, teď jsi pod, stě, no, teď jsi pod no. stěnou. Láva? Ne, písek. Aha. No, jsi tady pod ním. A, tady jsi. Teďka se prokopal přímo do stěny. A je jako stěna ta hlína. Takže ještě tak o 3 bloky dopředu. Tak. No. Bacha, další písek. Jo, jsi tu. Super. Tak já to tady zadělám, ten venek. Pojď. Já zadělám zase tohle. A je to. Chceš uhlídnu? Tam no nemážeš tak. Počkej, já tam dám asi spíš písek. Kam? A hned ani neruším tu krásu přírody. A nevím, jestli to stále. Ty. Super. Tak tady udělám nějaký schodiště. Kráka, už tak dělá to schodiště zádu, co je? Kličitý. Jo. Ale bychom tam udělat skvělý strop, abychom mohli koukat na tu vodu. To není špatný nápad. Kráči, tady to malinko lidi skopneme teďka. Podaří se Sekirův nápad, protože on, to byl jeho nápad využít tu jeskyni. Je dobře. Jo, mluvil jsi s ním o tom ještě nějak potom. Jo, říkal, že klidně. Ta dneska asi čas mít nebude. Ani zítra, ale že nějak přes všední dny by měl být čas. Pak v úterý mám čas já, takže. Jo? No, od těch 15.30 do tak 6. Tak to už mohli něco spáchat. Já mám doučko jenom od 18.30, teda... Jaký dny? Každých 14 dní v úterý. Jo. Já tady máš nějak, jakože bys to měl, že by tě po každý. Každý týden. Ne, tak blbej nejsem, takže to nemám tak často. Spíš já to doučání mám, abych jako, protože ve škole prostě od učitelky nepochopím celou Aha. tu láhku, ta ona mi to ještě jako dořekne a od ní už to pochopím, protože ji prostě znám. Ten Fortune? Fortune? No já už ho nemám. On ne, já ho dal zase do té truhly, jak jsou tam knihy a takovýhle. Jo. Tak a jde se designovat.
Já se už tak vezmu, že jsem tam našel uhlí, tak. Kolika ty máš level vlastně? 26 a za chvíli budu enchanta a knížku. Tak jak chtěl bys si možná to uhlí vytěžit ty, ať to máš. Jo, tak jo. Já ti skočím pro toho Fortune. No, jenom tady vymyslím, jak to udělám tady s tímhle. Když to dám takhle, to asi hodně nebude, takže. No. Tak jaký máš zhruba plán? Tady s tou sérií dál. Jak jako? No. Na kolik to ještě asi tak vidíš dílů nebo tak? Tak jak jsem zpátky. Jestli chceme farmy kompletně, no tak tady ne. Jestli chceme farmy kompletně na všechno, tak... Jak chceš tak pro ten krumpáč? Jo. No, tak bych řekl, já nevím, 10-15 dílů, možná míň asi trochu. A, máš ho? Jo, a ti hodím zase tohle. Já mám plno, víš, takže. Jo. Tak tady to můžu tady nechat. Bazourek. Ať se respawne. Nejlepší překládání. A tady ještě teďka pojď zpátky, když jsem začal kopat dolů a tam dole je. Když se ještě prostě vezmeš. Velice rád. Sakra, jak chraptím. Jo, tady je uhlí. No výborně, se hodí. Aspoň půl staku, ať máme zase. Jo, ale já ho nezbírám, to je taky docela na nic. Tak já ještě tak se zberu potom. Však to vykopej, já ho seberu. Už to vždycky rovnou zajít, tak jo. No a už jich tady docela 50. Ještě nahoře je. Tady ještě máš nad sebou jeden kousek. Dobré. Tak super. Asi to asi nechám u sebe. K staka 9 máme uhlí. Teďka u sebe mám aktuálně. Já tady tak ještě o jedno protáhnu to schodiště. No počkat tady. Tady se tam dostanu lehce, takže. Dobré. Či to máme takto? Ani nevím, jak dlouho točíme. Nevím. 22 minut. No, tak to je dobrý. Počkat, či tady, když tak Dominik udělá tady to, tak já bych tady mohl udělat nějaký mezipatro. Takhle. Tohle se už tak zadělá, tohle se zadělá. Tohle se může zadělat, ten vršek. No, tady zase pojedeme dolů. Nešlo by to tady mrnout? To šlo, super. A co? Tady, jak to designu, tak to potřebuji trošku upravit podle sebe. Je. No. Tra. Co mrknu, jaká tam je vlastně hloubka tady? F3. 45, to zase. Já se k tomu portnu můžu? A tam se zase celý obíhá. Já nemám rád teďka v té 1.13 ty píčoviny, jak, když zadáváš nějaký příkaz. Jo, jak to musíš předspakat, no to mě taky irituje. Chci já nějaký příkaz a mi to úplně jako dává úplně jiný. No. A nebo mi ho to ani nedá, který chci. Nevím, proč to upravovali. A, ah, byl po mně krumpáč, ale ještě mám naštěstí jeden. Tady něco umíralo a nevím co. Možná se občas stane, že si nějaký zvíře třeba bukne venku. To byla podle mě nějaká ryba se... Možná se třeba bukla ven. Ale počkej, 48, či já tam za chvilku budu. Chcete bych udělal další mezi patro. Jak on to tam je dělaný vlastně? Ne, tady už jsem zase kde nechci být. Takhle. No, jako, musím si pochválit ten design. To je dobře, co ti líbí.
Jo, já to tak chvilku budu vykopaný to schodiště. Já se potom let zbuildu, kouknu jak na ten barák, jak udělal. Jo. Taky mě zajímá hodně. No počkej, tady už někde jsem. No nice. Protože No na koukejte YouTube... lidi, jak to krásně vyšlo. No, já jsem dobrý. No protože na YouTube, tak z nějakého důvodu tam jsou jenom ty 3 hodiny, které jsem neviděl. Ale ono už to YouTube zpracoval, takže to chvilku trvalo, jak to zpracovával. Jo. Teďka už tam je normálně 7, teďka co jsem se koukal, jsme radši hrát. Už tam je těch 7. Tak je tak, když tak můžeš jít mrknout, jak to vypadá. Jo, jenom tady udělám jednu věc. Schodiště je hotový, už ho jenom nadizajnovat. Jo, tak za chvilku to zapíchneme a dáme druhý díl, jako chápeš. A jo. Tak jo, takže, hej, tady takhle se jde dolů, to jsi viděl. No. Tady jak skopal to, jak jsem to využil jako mezipatro, kůrunku. Tady se jde ještě dolů. Další mezipatro, úplně stejný jako tam nahoře. A tada! Tady jsi prokopal. To jo, super. Tady na tebou. Co? Tady na tebou, že jsi prokopal, jak to krásně vyšlo. Aha, tak to je dobrý. To potom zaházíme. Jo, to, já to už tak možná zaházet rovnou, jo, tak já ti tak řeknu, až to budeš moc zít. Já tady zatím. Tak jo, když chceš, tak to můžeš tak odkopat, to co je v té chodbě. Ty dva bloky. A je to, díra zaházená. No ještě ne, tak teďka. Tak a je to. A je to, podíření památky. Ne? Ne, tady budou už schody, že jo? Jo. Takže tady je jedno ještě tohleto. Ještě možná tenhle ten blok bude vlastně pryč. Mně se včera líbilo, jak Zekir už, no takhle to je špatně, a takhle jako to. A Goro, ty jsi to udělal blbě ten tunel, protože tady se boucháš o hlavu. Se upraví, říká to ještě není hardizajnovaný. Já to miloval u těch sérií, kdy se je sledoval, ne? Jako vždycky, to je blbě. Nejste to celé tak ještě o ten blok upraví. Máme 28 minut, 27,5, tak. Jo. Asi jich to potom pomalečku zapíchnu, ne? Jo, a dáme další část. Budeme v tom pokračovat, nebo dáme ten čel, jak si říkal? No, já bych v tom pokračoval, protože mě to baví a není to nějak náročný. OK, tak jo, ještě tady to máme. Ah, tenka je noc. Káš, jak to vypadá u tebe? Ještě to ještě to ani dodělám. A jo, já se musím podívat, jak to vypadá ta cesta. Ou, co ty? Máš na to potom stát těch červených? Jo, já jich mám u sebe ještě 2 taky. Tyjo, teďka koukám, jak, to, jak ten kopec zarostl, to vypadá, jako by tam vůbec nic nebylo. Káš? No, ale jo, to je dobrý. Možná mám nějaký štěrk? Se... Co? Ty máš štěrk, prosím tě. Mám? 48. No, no, toto jsem hodil. Dobrý, on vyplave. To ještě takhle trošku upravím tady to. Takhle nějak. Takhle to zaroste. Takhle co ty na to? Super. Takhle nějak to tam nesadil, jak tam byl hnedka ten přechod, tak se to udělal takhle. Dobré, čili jdi. Díra, co tady byla, co se tady degenerovalo, to jsme, ne, to jsme nekopali, co taky to bylo vygenerovaný. Tak nám díra. Pomůže. No jo, tady to bylo generovaný to. Tady ta díra byla, už jsme sem přišli. Poprvé. Aha. To jsme jenom využili a postavili jsme v tom ten portál, tak. Kolidě, čili ta díra je zaházená. Časem, až budeme mít nějaký, až budeme mít obtížnost, tak bych pustě, tak mi tam dal nějaký boumy, ať to je zarostne jít klasickou trávou. Jo. A tady ještě pustím tu jednu hlínu. A plácný se, a je to. Co říkáš? No já už jsem tam ještě trošku upravoval něco s hlínou. Dobré, hotovo. Tak já jsem zrušil teďka ty bambusy, protože mám na ně vymyšlenou farmu potom. Automatickou? Pomocí, jo, pomocí observeru, takže. A bude to něco jako má Pedro? A zase všechny? Jo, no jeden ne. Se mi nevejde do inventáře. Dobře, jak já pro ně skočím. No ne, nevím jestli jako Pedro, no. asi na 17 jich tady nechal. 17 jich tam nechal. Je to trošku upravený mým stylem, takže... A jo.
A již A tak to to postavit. nás ještě čeká potom za nějakých, já nevím kolik díl. Ale když děláme tady, tak potom se postupně vrhneme na farmy a prostě bych začal vítem, ne? Výtahem? Vítem. Jako farmou na víty. Jo, vítem. Jo, to mi připomíná, že udělám potom výtah 1.13 v osvobození. Že jsme tam na to dělali tu díru, to jestli si dobře pamatuju. Možná. Počkej, no. Kam toho strčit? To. A ty je sugar cany. Sugar tady. Jo. No? Taká 19 máme, to je sušky. No. Tak jo, čili... Tak to asi zapíchne. No. Tak já nevím, kam půjdeme to zapíchnout. Jo, tak asi to zapíchnem tam. Kde? A kde asi tu? Tady uděláme i screen. Taky, tak vydržíš tak. Doufám, že se mi zase dobrém, nestratí. Snad ne už. Tak tam. Jak my to teda první, že ukončíme. Děkuji vám za skvělý, ufám, že se vám video líbilo. Pokud se vám zapomněte hodnotit, já se vaše hodnocení přečteme, no. Příští díl tady to pravděpodobně už doděláme, to už vlastně jenom designovat jeskyni, Dominik na designu jako portálu. No, já se vrhnu na tu jeskyni, zaházím to. Máme ještě tak ještě nějakou tu hlídu na to zaházení? Nebo už to všechno spotřeba? Ještě mám. Jo, tak mi ještě tak potom dáš, tak jo no a jo. To se teda někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj. Čau. Jasná hra.